To velice nejde, Byla vidět pouze hodní část těla. To bude taková pičovina ten vlog, vole, že to ještě nikdo neviděl, to bude Mirror teďka jak ze. Testujem. OK, tak je 26.6. do piči. 8 hodin. Až jde kruti vás, tak vyjíždíme na náš super výletyšek do Plzně, ty pičo. Však to používat, ty pičo. Ale jo, tak jo. Vlogovací tyčka, dobrý. Akorát to musí trošičku nastavit. Piči. Co bude materiál, pičo? No. Stopenzi bíte, já? Ještě se trafit, pičo, na čutik. No, světy ten telefon spadne, ty pičo, tak budu vražit. Si to za tyč, pičo, neudrží. Kokot. To je celý jiná výška. Tak jo. Týška funguje. Tak ho zkusím vzít sebou a uvidíme, co z toho zajde, ty vole. Kobra, máš dobrý matroš, teďka, pičo. Máš materiál, pičo, můžeš mimovat, ty vole. Akorát, pičo. Nevím, jak uděláme toho tyk, pičo, jestli pak půjdu tak, vole, jo. Budu se natáčet, pičo, nebo mě někdo natočí. Počko, ukaž se. No pojď, čočko. No šup. No za mě oky. A tě pohledí telefonem. Na. Ať je, micino, cicino. Micino, cicino, cicino. Kam volíš? Bruda. Řekl to. Co za mě ukáš? Ne? Co zdrháš? No co? No co? No co? No co? Čičino. Čičino. Ajo. Ajo. Jsi splašený trdlo. Ajo. Kladí zemí. Včera jsi zapomněl si vzít co nejší brele. Jak teda hovr. Okej. Co jí kradeš, kurva? Já jsem vám byl pochcel kosky. Emre, co ty? Aby nerezli, víš? On si musí jenom zavolat, rychle. Ještě máš výžak. Konečně vyjíždíme, kurva. Abych to stopnul a přetočil bych kameru, aby bylo vidět i mě, ale... No to bude stačit takhle. Dobře. Člověče hlásili, že má být dneska zima. Tak... To vyřešíme si. Debil, vole. Radši se prodí, vole, a pořádně pičo na potina, vole. Tak. To tak radši není vidět ten na, vole. Vole, na to dobré díle. Tvoje chcílové jen se nastavují. Dobré. Kuk! Skokneme mu telefon. Ale já nám slyším borca vedle. Čau, kámo. Půjdeš na YouTube, dino. Už slavnej. Slama, řekni ha YouTube, pičo. Ha YouTube, pičo. Tak jdeme velice rád do panou Káru. Teda má pořádnýho Kára. A řídí to pořádnej kár. A řídí to kureskej kár, kurva. No dobrý, dobrý, jo. Máme zase content, vole. Počkej si na druhou polovinu. Daj tomu! Tady máme pana vybržďovače, který neumí hnout na stranu. Co dělá? Vybržďuje nás, nech se hnout na stranu, tam má místa jak prase. A když na něho člověk zatrobí, aby uhnul, tak začne vybržďovat a uhýbá ještě víc doleva, aby jsme neprojeli. Aspoň máme jeho poznávačku, nějaký pan V.A. Takže tam nemá firma, abych tam zavolal. 359. Řekněte mu do vysílačky, ať se laskavě posune. Všichni jedou normálně, jenom on, vole, tady dělá debila za sebe. Tak se něho předjedem potom, až se toho zúžení dá do píče, vole, to. Pak, vole, jestli bude dělat čočky, tak to už je pak na policajti, vole. Ty vole, nevíš, že tam, kámo, on tě podle mě bude chtěl, aby se spotřel. A zkus. A zkus, ty kurva. Matky pičo, Plzeň, vole, jíždíme pomaličku do Plzně. Kurti vlastně začíná zase ztrácet, lebo navigátor, vole, klasika. Dneska si věřím.
dneska to dopadne optimálně. Dneska se trefím. Dneska tady nebude vlodit hodinu, jo? Dneska se trefím konečně. Na první pokus, bo. Poprvé to zapíchne, že hamre? No ne, tak já to penzionní. Moje Plzeň, Koterova, Pručná nákupní zóna, do pití jsme tady. Chlapčí. Vstup číslo 4. Aha. Uděláme ho vstup, nehlačí ty bradavice. Kurva. Ne, moje brýlo. Já se taky teda natočím. Kdo to je Andreas? Já tak. Mám odeslala, že já to matám. Tady vidíte, jak to vypadá. Víš, že to všechno bude slyšet. A jedno je, ať ví, o čem. Jaký expozice jsou zastřený? Co to bylo? Proč je černá obrazovka? Tady lítá nějaký duch. No, to jsem asi k neměl říkat. Ale nevadí. Tak jo, tak tady já jde takovou menší helstu, jak to u nás vypadá. Zdar, vstup číslo 5. Jaký fekle. Jo, ale dívej na něj. Tak to vystříhneš. Jeden tak. Reni, ukaž se. Cože? Buffy kebab? Vždycky ho zatočím všechny. A vystočí nudy, vole. Pane Otruba, dejte mi prosím vás cigaretu. Když se to bude křivý video, vole. Vstup číslo 7, křivé, vole. Ti vás odpočívá. Otevři ty oči aspoň, vole. Vy tě mám otočený. Ještě někdo? Adame. Rushby, slowly? Yes? Hej, Adame. Poparoci, vole. Je v KFT, Adame. Adame. Dobrý den. Já to tady musím všechno dokumentovat jako správný vloger. Tak to bude bomba. Těším se, až to bude střílat. Jo, no. To bude pičo video. No počkej tak, rozkrok tvůj vidět fakt nechci, vole. Ještě já se jdu podívat, ještě někdo není vevnitř. Dobrý den, pánové. Zdravíčko. Guten Tag. Tady nikdo není. Ale no tak, je tady schovka. Dobrý, tak jo, všechno se musí dokumentovat. Co je tam? To je úsměv, ty vole. To si padá už rady. Jo, dej mu ho tam. Na šroubu mu ho tam. Very nice. Je další den. Čus. No. Tak jsou ještě nějaké informace předtím, než odejdeme na snídaně? Vstup číslo 9 a 5 minut. 5 a 3 čtvrtě, ty vole. Cítím se velmi dobře. Jiný nástupiště. Jsem velice spokojený s naším výsledkem a výkonem, hlavně tady pana Kladivouna, který to včera vůbec nepřehnal, vůbec nechrápal, vůbec nenabaloval svůj postel a vůbec mu nechutnal absint. Dávám tomu dobrý výkon. Pět. Nejdřív tak 6 z 10 a pak už pivo tak 9,5. Co? Jenom, jak jenom, vole? Jenom 9,5. Tak mohlo to být ještě lepší, že jo? Mohli jsme třeba tancovat na stolech, vole. Vole, no, Gigantama se zatím nemlátilo od stoly, no. Ale když to přijde, ty vole. Ej, ať je vidět aj mě. To kameruješ, co buzerantuješ, kamera? Kamera. Vstupovat, ty vole. Ty pičo. Ty vole. Počkej. Dělej, pojď. No pro trávě, vole. Ty vole. To je ten místní bazén. Já nebudu šlapat, vole. Jaký je šlapat? Já chci šlapat. Ty pouzuj. Hele, ale běžte dál. Hore, uvidí. Běžte dál. Vole. Já jsem motor. Já jsem motor, zavolaním. Má to do 300 kilo. Dál už to nejde. Dobrý, do 300 kilo, no tak to asi nedám. Decibeli, vole. Ty vole.
Jsi až prdel, ne? Ten byl zvučný. Ty pičo, dobře. Já ukážám, kde má kanec piču. Tady. Co? Někde. Někdy. Dobrý. Já neprcám kance. Ne? Ne. Tak jo. Když jinak nedáš. Tak, jenom všichni, že čekáme na autobus, vole. Když tak, jestli někdo něco chce říct, tak to řekněte rovnou. Ahoj. Když ukáž, ještě tam ukáž toho hluváta vzadu. Ukáž spáleného Adama. Tak. Very nice. Tak jo, ještě to tady jedno pronu celý to kolečko, nebo tam vstakat ty prsty a... Nice. Dobrý den, pane Svaško. Dobrý den, chcete piko? No. Mám sebe 4 gramy. No výborně, něco mi řekni, vole. Teď začnu mluvit já. Mám spocenou prdel. Co to nemůžu dát na YouTube, vole? Budeš muset být cenzurovaný, vole. Říkám, ukaž piču, dám ti jabko. A co ten hnědej, vole, ta hnědá čára přes rozpočet, máš ji tam? Jo, jako byla to na hřišti? Ano. Ne. Já budeš jí, vole, tak. Teď tady Krutivlas vytahuje péro, kdybyste nevěděli, teď už víte. Tímto ukončuji sraz, tenhle ten sraz, vole, co byl s hrotem a s kačulejdou, byl výborný. Jseš pěkně spálený. Jseš spálený jak mrtka, však počkej, ukaž. Ty ho to vidět až tak, to jsem nečekal. A ten ksicht mluví sám za sebe, ty vypadám jak, no. A co jsem chtěl říct, paráda, všechno super, všechno proběhlo naprosto v pořádku, tak jak to mělo proběhnout, si myslím. Požrali jsme se celý den, chlastáme pívat, ty vole, na tým smoku, dneska tady bylo 37 stupňů. 37,2, tam se tam viděl, co se v těch videích neukázal. Ale tak důležitý, že tam byli vidět jiní, jako třeba Adam Vícha a jeho velký... Radši vystříhneme, jo, kobra? Takhle píčané jsou doma. Odcházíme. Vstup číslo X, pojmenujte za mě. Dobré, může být. Tak jo. Máme tady novýho kolegu, ten se tady náhodou objevil, prošel zdí a pak se tam ukázal v posteli. Výborný spaníčko. Máme tady poltergeist. Hammer je tady. Ty jsou tady žeš. What the fuck? Ti bude svadím, sorry. Já se to nevím. Bylo to diskrétní. Nebojte. Diskrétní. Byl to velice nejvící, to pouze hrvní část těla. To bude taková pičovina na ten vlog, vole, že to ještě nikdo neviděl, to bude mirror.exe. Dobrý den. Sopry. Tak. Máme jsme na cestě. Vedro jak piča. Piča jak vedro, vole, všude. A potí se mi záda. A šuli, papérová. Šuli ne, to mám rozkročený nohy. Ten je vedra v prdeli, vole. To je jedno. Včerejší voda. Jak by řekl Nunedex, včerejší voda byla studená a smrděla. Padlo, vole, co jsem celý, ty vole. No, já to hodnotím na, já bych tomu dal tak 9,5 taky, půl bodu dolů jenom za to, že jsme možná... To, že jsi nezaprcal. Ale mám tomu došlo, vole. Teď už je to na tobě, vole. A ty jsi taky něco řekl. Jak by to hodnotil já? Za co jsi to strhnul, Miro? 9,6/10. Za svůj strhlej penis, vole. Ale v pátek mi skoro někdo poplil boty, že? Jo, to jsme ty vlastně. To by to poplil. A já na něj, co děláš za práci a on, no hádej. A jezdím s auty, já ti můžu dovážím ti vánoční dárky, dovážím ti zahradní potřeby. Říkám, tak ty jsi, vole, pošťák kontrátor. Ne. Já pracuji v PPL, nejlepší společnosti v České republice.
koupili jsme Gays, koupili jsme DSL, my jsme prostě nejlepší. Vozíme Hopka, Jupatra, dronem balíky, 0,5 gramů, sice se to nesmí, ale nejlepší. Jedním ze čtyř z nejlepších dovozců VPL v Plzeňském kraji. Musíme sebe klepnout, no ani to za mě říct. No, jak bych to zhodnotil, ale... Jsou vymoženosti. Těch 9 bodů z 10, no. To je tak optimální. Takže půl bodu za teploty a půl bodu za co? No ten absinthe, vole. Aha, je.